Tak já vás tady všechny moc vítám. Jsem ráda, že jste dorazili opět v počtu, který nás zase znova překvapil, protože se předpovídáte asi stejně špatně jako počasí. Já vás vítám tady, co jste na Jaderce, a vítám také všechny, co nás vidí na všech našich streamech na Karlíně, na Matfizu, v Dejvicích, na Fitu, v Brně, v Olomouci, v Ostravě, v Liberci, v Plzni a v Českých Budějovicích. Takže vy všichni jste teďka součástí snad prvního meziuniverzitního předmětu. Tak já už bych předala slovo tady paní Broškové, která se za náma přišla podívat z Českého hydrometeorologického ústavu a poví nám něco o tom, jak se počítá počasí. Tak, dobrý podvečer všem tady v posluchárně i v dalších posluchárnách posluchačům studia. Já ještě doplním to představení, kdo jsem, co jsem. Já pracuji v oddělení numerické předpovědi počasí Českého hydrometeorologického ústavu. A v podstatě naším takovým úkolem je vyvíjet a provozovat předpovědní model Aladdin. Tuhle tu přednášku pro vás jsem pojala tedy obecně, abychom se dobrali vůbec nějakých základů o tom, jak se vlastně předpověď počasí dělá. A tady z toho poněkud úsměvného názvu oblačno, slunečno, místy matematično se přesuneme do něčeho, co je poněkud serióznější, což jsou vlastně komplexní výpočetní systémy, které v meteorologii aplikujeme. Já jsem si tu přednášku rozdělila do takových pěti hlavních bloků a v tom prvním bych teda se dotkla toho, co je to vlastně za problém, předpověď počasí, a probrala bych to i trošku z historické perspektivy, jak se tedy metody předpovědi počasí vyvíjely ve stručnosti. Čili začneme tímto. My vlastně tu předpověď rozdělujeme prakticky podle měřítek. Ono to souvisí s tím, že cirkulace v atmosféře, její měřítka prostorová a časová jsou v podstatě na sobě lineárně závislá. Znamená to, že vlastně třeba velké cirkulační útvary přetrvávají v atmosféře poměrně dlouhou dobu a naopak zase ty útvary malých měřítek existují relativně krátce. Já jsem si tady vypůjčila jednu z analýz, synoptických analýz atmosféry z nedávné doby, kde vidíme nakreslené tlakové útvary, typicky výše, níže, asi poznáváte atmosférické fronty. Vidíme tam i nějaké další vlastně útvary, které jsou označené oblačnými pásy. No a teď se podívejme, jak to vypadá typicky s velikostí těch útvarů. Pokud bychom měli vlastně planetární vlny, což můžou být vlastně veliké tlakové výše, typicky sibirská anticyklóna v zimě, tak jejich horizontální rozměr bude dosahovat až kolem 10 000 km a může existovat týdny až měsíce. Potom menší níže, kterých tady vidíme na té ukázce několik, tak ty už mají rozměr menší a budou existovat v řádu dnů. A takhle můžeme pokračovat. Frontální rozhraní, ty mají zase rozměr typicky kolem 200 km a ještě je to specifické tím, že vlastně jejich jaksi podélný rozměr je delší než ten příčný. A ty existují v atmosféře několik hodin až dnů. Pak se mohou vytvářet třeba ve studeném vzduchu za frontou další čáry instabilit, to znamená jsou kratší, menší frontičky. Ty budou mít rozměr typicky kolem 20 km a budou existovat v řádu hodin, až se konečně dostáváme k bouřkám. Jednotlivé cely můžou mít tak kolem 2 km rozměr maximálně horizontální, existují minuty až hodiny
až potom se dostáváme skutečně k malým měřítkům turbulentního promíchávání. Takže s těmihle všemi vlastně rozměry a dimenzemi se předpověď počasí musí popasovat a vlastně to nám i určuje možnost, na jak dlouho, jaké jevy můžeme vlastně prakticky předpovídat. Takže ten předpovědní problém dělíme na jedné straně na předpověď velmi krátkodobou, která vlastně využívá toho, že existující jevy v atmosféře můžeme extrapolovat tím, že posuneme v rámci existujícího proudění jejich polohu. Ale tenhle typ předpovědi v sobě nezahrnuje vývoj těch jevů. To znamená, že můžeme být úspěšní s touhle metodou tak do těch 3 hodin. Jinak v angličtině se takto velmi krátkodobá předpověď označuje nowcast, takže to skutečně na ty nejbližší minuty až hodiny. Na druhé straně spektra máme předpověď dlouhodobou, neboli mod klimatu, kdy vlastně o takových už těch režimových průměrných charakteristikách atmosféry rozhoduje rovnováha vnějších sil. No a tady vlastně tahle mod nastupuje pro předpovědi delší typicky než 15 dnů. No a to, co je mezi tím, je to těžké, to je velice komplexní problém, kdy potřebujeme znát počáteční podmínku, potřebujeme znát analýzu aktuálního stavu atmosféry a potřebujeme model. Takže kombinujeme vlastně pozorování a silové charakteristiky. A to je to, čím my se zabýváme, to znamená předpověď, která je delší než ty 3 hodiny a kratší než těch 15 dnů. S tím jsou spojené i křivky prediktability. My si to můžeme schematicky znázornit, jak to vypadá. Tady na vodorovné ose máme délku předpovědi a na svislé ose chybu. Můžeme se říct, že dobře, když se mě někdo zeptá, jak bude zítra, nebo za týden, nebo za měsíc, tak první taková pomůcka je, podívám se na tu režimovou informaci do atlasu klimatu. Takže tady vlastně budeme mít nějaký odhad, jak průměrně vypadá počasí v ten daný den. No a můžeme vlastně takovou předpověď si říct. Samozřejmě, že ta předpověď bude mít už na začátku nějakou chybu. Další možnost, co můžeme udělat, je persistence. Řekneme, stav atmosféry se měnit nebude, například zítra bude stejně jako dneska a tak podobně. Taky je to metoda, ale její chyba roste velice rychle v čase, pochopitelně. A tam, kde se překříží vlastně s tou křivkou, kterou mi dá, nebo s tou chybou, kterou mi dá nějaká ta režimová charakteristika, tak tam už pak nemá smysl tu předpověď dělat. No ale my jsme si řekli, že máme model a v ideálním případě ten model je perfektní. No a tady si všimněme jedné věci, a sice, že už na začátku v tom startu modelu máme nějakou chybu, a to je způsobené tím, že my nemůžeme nebo není v našich silách změřit celou atmosféru všude a analyzovat ji všude perfektně. My si musíme uvědomit, že i měření jsou zatížena chybami. Takže na tom startu předpovědi už máme nějaký handicap. Pochopitelně ta chyba předpovědi zase bude růst s délkou předpovědi, až se zase protne s tou klimatickou křivkou a pak tam už nemá zase cenu se snažit dál, nebo tam už ta předpověď z toho modelu přestane být užitečná. Ale my jsme v reálném světě, perfektní model nemáme, máme reálný model, který tedy bude trpět nějakými nedokonalostmi a tu užitečnost ztratí dříve než ten perfektní model. Ale vidíme tu zcela jasně 2 cesty, jak můžeme zlepšit předpověď. Jednak tím, že zlepšíme naši znalost
o počáteční podmínce, ze které ten model budeme integrovat. To je jedna věc. A druhá věc je, že budeme zdokonalovat samotný model. Tyhle dvě vlastně podmínky poprvé formuloval norský vědec Wilhelm Bjerknes. Tady se dostávám už k té historii trošku. Bylo to v roce 1904. A on řekl, že abychom mohli řešit problém meteorologické předpovědi, musíme znát s dostatečnou přesností stav atmosféry v daném čase. Vy se můžete ptát, co to je ta dostatečná. Já se odkážu na ten předchozí slide, kde jsme měli ten průnik s režimovou informací. Takže to, co je dostatečné, znamená, abychom vůbec měli lepší výsledek, než by nám dala metoda toho klimatu, případně persistence. No a druhou podmínkou je znát zákonitosti, podle kterých se atmosféra vyvíjí. První, kdo se pokusil řešit tento problém, byl Louis Fry Richardson v letech 1916 až 1922. A on vlastně se pustil do této úlohy ručním výpočtem, protože, jak tušíte, v té době nebyly počítače. A navzdory problému, že se musí řešit systém parciálních diferenciálních rovnic, tak se do toho pustil. Ovšem, on vlastně neznal to, že když použije vlastně diskrétní případ rovnic nebo metody numerické matematiky, že tady existují nějaké zákonitosti nebo podmínky stability toho řešení. Ta základní podmínka byla objevena později až v roce 1928. A co podcenil také, že ty základní vlastně pole atmosférické jako hmota a proudění musí být v nějaké vzájemné rovnováze. Atmosféra vlastně má dvě základní rovnováhy, ke kterým vždy směřuje, a to je rovnováha statická a potom je to rovnováha geostrofická. Tak toto on vlastně v té počáteční podmínce také nezohlednil a ten pokus nebyl úspěšný, ale Richardson byl velký vizionář, takže metodě věřil a věřil v to, že ten neúspěch je pouze dočasný. Postup publikoval v knížce Weather Prediction by Numerical Processes v roce 1922, což bylo krásné, protože potom my jsme se jako meteorologové mohli k tomu problému vrátit a vlastně zjistit, v čem spočívaly ty jeho první chyby. No a protože, jak jsem řekla, nebyly počítače, tak Richardsonova fantazie byla skutečně veliká. On si představil, že se teda to počasí bude počítat, nebo ty rovnice se budou řešit pomocí 64 000, nevím, jak došel k tomuhle číslu zrovna, lidských počítačů. A vlastně to, jak ten výpočet bude probíhat, bude řízeno nějakým tady světelným paprskem. Tohle je jenom ilustrace k představám toho výpočetního amfiteátru. Ale museli jsme počkat ještě pár let, než přišly elektronické počítače a kdy vlastně můžeme nahradit tady ty lidské chudáky početními jádry superpočítačů. No a konečně tady máme objevitele podmínky stability integrace rovnic dynamiky. Byly tři a ta podmínka se v hantýrce nazývá CFL podle vlastně iniciál jejich jmen Courant Friedrich Lev. A ta podmínka říká, že signál se neměl šířit rychleji během jednoho časového kroku, který je tu označen jako delta T, by neměl přesáhnout vlastně vzdálenost mezi uzlovými body, tudíž jednu výpočetní buňku. Tady to U znamená nějakou advekční rychlost, čili abychom
abychom dosáhli stabilního výpočtu, tenhle poměr C by měl být menší nebo maximálně roven 1. No a tohle bylo objeveno v roce 1928. No a konečně přišel ten počítač a vlastně tady byla i shodnou okolností příznivá situace, kdy se tedy konstruktér počítače ENIAC sešel s Žilem Čárným, který vlastně formuloval tehdy jednoduchý předpovědní model. Byl to model, který předpovídal výšku jedné tlakové hladiny v atmosféře. A tentokrát ale už ten pokus byl úspěšný, byť jim trvalo v podstatě celý měsíc, než uskutečnili asi 3 předpovědi na 24 hodin. Ale výsledky byly přesvědčivé natolik, že se vědělo, ano, tohle to bude vlastně metoda, která povede k úspěchu v předpovědi počasí. No a my vlastně považujeme i ten březen roku 1950 za zrod disciplíny numerické předpovědi počasí. Takže tohle je vlastně všechno k tomu úvodu a k takovému tomu historickému náhledu. Teďka si tedy vysvětlíme, co je vlastně model a co je jeho základem. Základem bude tedy dynamika atmosféry, ukážeme si nějaké rovnice a jaká nebezpečí vlastně nás čekají v důsledku numerických stabilit nebo spíše nestabilit, protože ta první, ta advekční, ta Curran-Friedrich-Levyho byla pouze jednou z možných nestabilit, se kterými se potýkáme. Model vlastně, co čekáme od modelu, jako úplně obecně model čehokoliv by měl být schopen reprodukovat pozorovanou skutečnost. No a aby se to dařilo, tak potřebujeme pokročit ve znalosti atmosféry, v našem případě potřebujeme pochopit modelované procesy, od toho jsme tady. No a teď přišly elektronické počítače, takže my vlastně můžeme ten model považovat také za vlastně jakýsi výpočetní program. A v ideálním světě by ten náš model nebo program by měl mít velký vědecký obsah, měl by pracovat s co nejvíce informacemi, ale zase by neměl být komplikovaný. Znamená, že bychom měli psát kód, který bude co nejkratší pro dosažení cíle. To je samozřejmě idealismus, v praxi se o to snažíme, ale ne vždy dosahujeme těchto ideálů. A když se podíváme, jak tedy vypadá předpovědní model atmosféry, tak jeho jádrem bude ta dynamika atmosféry, ale to není všechno. My musíme umět popsat i další procesy fyzikální, které v atmosféře probíhají a které jsou většinou, protože jsou komplikované, tak je takzvaně parametrizujeme, jsou nějakým způsobem podchyceny, zjednodušeny, abychom to mohli upočítat. Tady je ve stručnosti seznam těch hlavních procesů, je to samozřejmě přenos elektromagnetického záření, jednak ze slunce, jednak to, co vyzařuje samotný povrch Země a atmosféra. Musíme parametrizovat turbulentní transport, interakce atmosféry s povrchem. To rozlišení výpočetní buňky, takové to delta X, není samozřejmě úplně jemné vždy, takže nemůžeme podchytit všechny charakteristiky třeba orografie a to, co nerozlišíme, se musíme ty silové účinky parametrizovat. No a konečně musíme vypočítávat oblačnost, mikrofyziku, srážek a potom i atmosférickou konvekci. K tomu všemu se potom přidává informace, kterou potřebujeme ze zemského povrchu, takže v modelu je ještě podmodel vlastně povrchové vrstvy země na pevnině a na moři.
No a abychom vůbec mohli něco začít počítat, potřebujeme si připravit analýzu, potřebujeme spočítat počáteční podmínku, čehož dosahujeme asimilací pozorování do předpovědního modelu. Jak asi tušíte, ten systém je otevřený a můžeme vlastně ho rozšiřovat, že k tomu přidáme modely oceánů, moří, jezer, vliv měst, chemismus a tak další. Ale zároveň platí, že bychom měli v té reálné praxi umět všechno spočítat, což je limitující faktor. To jádro modelu, kterému se teď budeme chvilku věnovat, vlastně obsahuje rovnice adiabatického vývoje atmosféry a vychází ze základních zákonů zachování, které nám vždycky dají vlastně to, ten vztah, jak se bude vyvíjet atmosféra. Takže vývoj rychlosti proudění vychází z pohybových rovnic, vývoj tlaku z rovnice kontinuity, vývoj teploty z první hlavní věty termodynamické. No a konečně tu základní soustavu uzavírá stavová rovnice, protože my předpokládáme, že vzduch je směsí ideálních plynů. Tady jsem použila modrou barvu, protože ve stavové rovnici nemáme žádnou tendenci časovou na rozdíl od těch předchozích. No, dostaneme už zmíněné nelineární parciální diferenciální rovnice. Abychom získali předpověď, musíme je integrovat v čase. Musíme nasadit numerické metody řešení a tady se zase vracíme k tomu, že potřebujeme, aby výpočet byl stabilní, co možná přesný a též efektivní, protože předpověď počasí je časově kritická úloha. Na ty rovnice se aplikují různé zjednodušující hypotézy. Já tady potom ukážu vlastně ukázku dvou z těch hlavních zjednodušujících hypotéz. Při odvození samotných rovnic se musíme smířit i s faktem, že jsme na rotující zemi. Takže se nám v těch rovnicích budou objevovat zdánlivé síly, Coriolisová a síla odstředivá. Pro meteorologickou úlohu je přirozené ten systém, vlastně vybrat si systém sférických souřadnic, pokud chceme tu úlohu řešit na celém globu. Takže tady už jsou vlastně naznačeny složky rychlosti větru zonální, složka meridionální a vertikální. A teď se podívejme, jak vyjdou ty rovnice. Ty máme pořád ve spojitém tvaru. Tak nalevo dostaneme relativní zrychlení pro ty tři složky proudění. Potom tady dostaneme vlastně další členy, kterým říkáme křivostní členy. A potom napravo máme působící síly, z nichž vlastně nejdůležitější je gradient tlaku. A pak tu máme zdánlivou Coriolisovu sílu a v poslední rovnici pro vertikální zrychlení samozřejmě musíme započítat tíhu, která vlastně je součtem působení gravitace a odstředivé síly. Tady potom jsou barevně podtržené některé členy, které z těch rovnic vypadnou, pokud přijmeme zjednodušující hypotézy. V meteorologii je v podstatě použita téměř vždy takzvaná hypotéza tenké vrstvy, která říká, že tloušťka atmosféry, kterou můžeme uvažovat zhruba pro meteorologii kolem 30 km, je velice tenká ve srovnání s poloměrem Země. Tudíž my v těch rovnicích vlastně nahradíme vzdálenost od středu Země poloměrem Země, který se označuje potom běžně A, ale my si zase přejeme, aby ten systém rovnic měl určité vlastnosti zachování,
A z toho nám vyplyne, že některé tady ty členy, které jsou podtrženy hnědou barvou, z těch rovnic vypustíme. To, které to jsou, není intuitivní, musí se to spočítat na základě podmínky, že chceme zachovat například očivý moment a tak dál. Čili tady dlec je teda ukázka rovnic ve sférických souřadnicích, které se používají v globálních modelech, ale kromě globálních modelů atmosféry z důvodu toho, že chceme počítat i ve vyšším rozlišení, než nám dovolí současné počítače, tak promítáme ty rovnice i na rovinu mapy a vlastně tato technika je velice vhodná právě pro modely, které pracují na omezené oblasti na nějakém regionu. Tady teda v mapě už pracujeme v souřadnicích X a Y a musíme vlastně vzít v úvahu vztah mezi délkami na mapě a délkami na sféře, takže zavádíme faktor zkreslení mapy, který je tady označen písmenkem M. A pak také musíme vlastně vzít v úvahu to, že osy mapy budou svírat nějaký úhel se zeměpisným severem spoledníky. Takže tady v těch rovnicích se nám začne objevovat jednak ten faktor zkreslení mapy a jednak takzvaný kompas modelu. Tak co se stane třeba s tou rovnicí pro zonální zrychlení, tady už to teda bude zrychlení podél osy X. Praktické je vítr redukovat tím mapovým faktorem. No a tady dostaneme vlastně, tohle jsou členy advekční plus křivostní člen, ten, co je tu podtržený, a plus jsou tady zdrojové členy, kde teda najdeme gradient tlaku a Coriolis. Vidíme, že už se to komplikuje, že už tady těch členů a násobení začínáme mít poměrně dost. To není nikdy příjemné, takže my jsme vlastně, a to už tady uvádím trochu příklad z modelu Aladdin, jsme se rozhodli vlastně řešit advekci pro absolutní hybnost. Tudíž my jsme se vlastně vyhnuli formulaci s křivostními členy a vyhnuli jsme se i tomu, že máme Coriolis na pravé straně rovnic. Což má pak vlastně smysl i pro zvýšení stability integračního schématu. To je jenom na okraj. No, dosud jsme všechny ty rovnice měli ve spojitém tvaru, ale my musíme přejít na tvar diskrétní, musíme nějak aproximovat derivace a integrály. A tady je taková tabulečka vlastně základních technik pro horizontální diskretizaci, kdy buď to použijeme nějakou Galerkinovu metodu, to znamená použijeme nějakou vlastně bázi funkcí, do kterých ta pole promítneme. Tady se nabízí první vlastně spektrální metoda, kdy využijeme spektrálního rozvoje. Tahle metoda je zároveň globální, protože využije všechny uzlové body v horizontále. Jinou možností těch Galerkinových metod jsou konečné prvky, které vlastně jsou lokální na rozdíl od spektrální metody, protože použijí jenom několik bodů blízkosti toho, který uvažujeme. No a vlastně potom další rozšířenou metodou je metoda konečných diferencí. Při té diskretizaci se snažíme, aby chyba diskretizace byla malá a aby ta diskretizace nám poskytovala stabilní řešení, což znamená, my nechceme, aby se nám kumulovala energie v krátkých vlnách, což třeba v případě Galerkinových metod je dobré, protože ta vlastně odřezává, tam je ta chyba toho, co se nepopíše, ortogonální k tomu, co se popíše, takže tady se to dá dobře kontrolovat. Pro vertikální diskretizaci jenom stručně používáme metody lokální. Ono to vyplývá i z toho fyzikálního problému, který máme před sebou.
No a tady vlastně v meteorologii máme pak další specifické nároky na tu diskretizaci. V meteorologii vlastně řešení těch rovnic, které jsme si tam ukázali, ty pohybové, ale potom k nim teda přibyde ta rovnice kontinuity a termodynamická rovnice, tak vedou na vlnová řešení. A my často potřebujeme řešit vlastně rovnici Helmholtzova typu, kdy tady máme nějaký horizontální Laplacián. A tady se pak velice hodí, že pokud použijeme nějaké ty základní funkce na rozvoj, tak aby ty základní funkce byly zároveň vlastními vektory Laplaceova operátoru, toho Laplaceova operátoru. Protože v takovém případě ten problém se stane diagonálním. A tohle vlastně byla motivace pro využití spektrálních metod pro modelování atmosféry, s tím, že pokud teda použijeme spektrální rozvoj, tak zároveň dosáhneme dobré přesnosti při výpočtu advekčních členů, protože to je typicky tadyhle vlastně vítr krát derivace advehovaného prvku. Podél vertikály ta naše síť vypadá trochu jinak. Tady je vlastně ukázka, co se tam děje a co se používá. Vidíte tady, že je vlastně už nějaká orografie a my vlastně používáme ve vertikále souřadnici, která nebude geometrickou výškou, ale bude nějakou transformovanou souřadnicí, která bude kopírovat terén. Tím způsobem my do modelu dostaneme orografii jako spodní okrajovou podmínku. Také si můžete všimnout, že ta síť je tady taková, my tomu říkáme střídavá, že má vrstvy tou modrou barvou oddělené červeným rozhraním. Je to kvůli tomu, že když použijeme diskretizaci pomocí konečných diferencí, tak tím dosáhneme alespoň druhého řádu přesnosti při aproximaci derivací. To, co je velmi důležité zde, je, abychom dosáhli přesného výpočtu gradientu tlaku. Víme, že máme tento silový člen v pravých stranách rovnic. Čím přesněji ho určíme, tím bude náš model lepší. No a zároveň si přejeme, aby způsob, jak provedeme tu diskretizaci, zachovával energii, hlavně při procesu, kdy se energie konvertuje mezi potenciální energií a vnitřní energií. No a konečně nás čeká vlastně diskretizace v čase, což je vlastní integrační schéma. A tady je velká potřeba provádět numerickou analýzu stability, abychom vybrali to nejlepší řešení, které nám potom dovolí použít dlouhé časové kroky s tím, že se nám zachová přesnost a stabilita výpočtu. Těch řešení není mnoho. Za tu historii, co vlastně meteorologie prošla, tak skutečně toho funkčního bych řekla, že těch metod je velice málo. My se k ním dostaneme. Tadyhle mám vlastně ukázku časového schématu. Když se začínalo integrovat, tak se vlastně použilo to nejjednodušší, co lidi napadlo, což bylo explicitní schéma a advekce, to je vlastně ten člen, který je tady rozepsán s tím písmenkem A, tak advekce nějakého parametru psí je tady vlastně rozepsaná s tím, že tady mám nějakou tu podivnou vertikální souřadnici eta, co kopíruje terén. No a tady vlastně numerická analýza nám říká, že v tomhle případě je nejlepší použít schéma se třemi časovými hladinami, kdy vlastně my tady aproximujeme vlastně časovou derivaci pomocí druhého řádu přesnosti přes dva časové kroky a pravou stranu vyčíslujeme v čase T, v tom prostředním čase. A tady už si všimněme, že kromě advekčních členů, ty zbylé členy, to jest Coriolis a gradient tlaku,
že jsme si roztrhli na nějakou lineární část a nelineární část. A pak je tady ještě jakýsi příspěvek z fyziky modelu, který je brán teda v čase T minus delta T, zase z důvodu stability, ale tady už tyhle detaily nebudu rozebírat. No a ta integrace vlastně probíhá takhle po těch jakoby skocích, takže tomuhle schématu se říká v angličtině leapfrog, jakože žabí skoky, ve francouzštině je to saut de mouton, takže to jsou zase ovčí skoky, no a v podstatě to kusoví takhle. A to, co tady platí, je samozřejmě omezení tou podmínkou stability Courant-Friedrich-Levy. A ta může být poměrně tedy omezující, protože nejrychlejší vlna, která nám cestuje v atmosféře, v horizontále, se bude pohybovat touhle rychlostí až 400 metrů za sekundu. A tady už ta podmínka CFL pro nás bude velice omezující na délku časového kroku. Proto se vlastně lidi soustředili na nalezení nějakého schématu, které by tu CFL podmínku odlehčilo. A první návrh byl řešit teda schéma semi-implicitně, čili napůl implicitně. Tady si všimněme, že se to týká té lineární části. Můžete se zeptat, proč. Je to kvůli tomu, že jenom ta lineární část rovnic dává vznik vlnovým řešením, které vlastně generují tyhle ty rychlé vlny působené gravitací. Takže když se tohleto schéma vlastně uvede v praxi, tak můžeme použít časový krok, který bude 6x delší. Samotná efektivita na celý model bude mít faktor zhruba 4, protože nám přibydou výpočty, budeme muset řešit Helmholtzovu rovnici, kterou jsme zmínili na začátku. No ale pořád tam máme omezení tím CFL, byť to už není na rychlosti kolem 400 metrů za sekundu, ale na nižší. A my se chceme té CFL podmínky zbavit. Takže vlastně jsme začali řešit advekci nikoli v Eulerovsky, ale semilagrangeovou metodou. A zase se tady můžete pozastavit, co to znamená, to slovíčko semi, že je zase něco na půl. A je to proto, že aby se nám nerozpadla výpočetní síť, tak uvažujeme, že koncový vlastně bod trajektorie, kterou částice vzduchu urazí, bude vždy uzlovým bodem výpočetní mřížky. Řešíme tedy tu úlohu tak, že z každého uzlového bodu vypočítáme vlastně v daném proudění, kde ta trajektorie za časový krok má svůj původ. Tady se používá z angličtiny označení O jako origin point a celkovou časovou derivaci toho prvku můžeme napsat takto, že je to vlastně hodnota v budoucím čase, ale v koncovém bodu trajektorie minus to minulém v počátečním bodu trajektorie děleno dvěma delta t. A zase tu máme tu lineární část a další nelineární a fyzikální část. No, tady si můžeme všimnout jedné věci, že máme tady ještě nějaký prostřední bod, který odpovídá v tom schémátku časové hladině T, která je v tom schématu leapfrog, tou prostřední. A tady se už začíná počítat poměrně málo členů rovnic, takže naše další snaha byla o tom přejít vlastně z toho tříhladinového schématu jenom na schéma dvouhladinové a tím vlastně ušetřit polovinu časových kroků, polovina výpočtu. Tady je znova zopakován ten systém toho leapfrogu, jak takhle skáčeme přes sebe. A vlastně ty veličiny, které my potřebujeme získat v čase T, tak se dají získat nějakou extrapolací tohoto typu. A potom vlastně získáme další faktor efektivity modelu. Takže když přejdeme už na třídu schémat, které označujeme dvouhladinová jako
tu time level jsem implicit se měla Grangean, tak získáváme až faktor 6 efektivity. Čiže od toho prvního pokusu s explicitním Eulerovským schématem jsme získali více jak faktor 20 efektivity při integraci modelu. Ale samozřejmě, že na nás pořád na této cestě číhají různá úskalí v podobě numerických nestabilit. My jsme si tady uvedli tu první, tu advekční, která platí pro Eulerovu formu advekce. Tady toho se zbavíme zavedením semi-implicitních semilagrangeovských schémat. Nicméně udělat to semi-implicitní schéma dobře není jednoduché, zvlášť musíme tam zvolit, jak budeme vytvářet ten lineární model, jak teda provedeme linearizaci rovnic. A tady si zase musíme pomoci numerickou analýzou, protože pokud to neuděláme dobře, tak nám na pravé straně zbyde nějaké lineární reziduum, které může být původcem vlnového řešení a může vést na lineární nestabilitu toho schématu. Takže tady nám zase pomůže nástroj numerické analýzy, případně se zbytku lineárních reziduí můžeme zbavit tím, že to schéma budeme iterovat a tak přejdeme do třídy iterovaných, centrovaných, implicitních schémat. Pak můžou nastat další nestability, nelineární. Tady zase nám pomůže už zmíněná Galerkinova metoda anebo způsoby diskretizace, které zaručí omezené spektrum energie. Další problém může nastat třeba kvůli orografii, protože orografie má stacionární silový účinek na proudění a pokud se tomu nebudeme věnovat, se může stát právě při používání semilagrangeovského schématu, že nám ty trajektorie, ty body vlastně začátku trajektorie budou se kumulovat jenom v určitých místech a může to vést potom k takzvané rezonanci řešení. No a poslední zdroj vlastně instabilit jsou disipativní členy, je to hlavně v parametrizacích, my vlastně difuzi v horizontálním směru řadíme ale do dynamiky a tady nám pomůže řešení implicitní nebo štěpené implicitní řešení. Tohle to je tedy takový přehled nebo klasifikace nestabilit numerických, které nás čekají nebo čekaly při řešení integrace dynamických rovnic modelu. A teď závěrem vlastně k této části. Naším cílem je simulovat fyzikální nestability atmosféry, jako tady máme ukázku bouřkové struktury, organizované konvekce, případně nestabilitu baroklinní. Tady jsem vybrala ukázku jedné velice hluboké níže, která se přehnala v roce 2004 přes střední Evropu. Není obvyklé, aby tyhle ty hluboké níže nebo tato explozivní cyklogeneze se dostala takhle hluboko na kontinent. Ale když se to stane, tak bohužel zabíjí, jako to bylo vlastně v tomto případě, kdy teda došlo k úmrtí lidí, co byli zrovna venku někde v Tatrách na procházce. Takže v atmosféře jsou tyto nestability a my je potřebujeme simulovat správně, aniž bychom padli do tenat numerických nestabilit. A konečně se přesuneme dál. Musíme řešit další procesy, takže si řekneme pár slov o tom, co to jsou vlastně parametrizace. Ukážeme si některé rovnice, některá řešení. Samozřejmě, že v daném čase mohu jít do nějakých velikých detailů jednotlivých procesů, ale aspoň si nastíníme, jak se to dělá. Co vlastně parametrizace jsou? My máme dvě takové otevřené hranice v našem problému. Na jedné straně máme atmosféru, která už je explicitně popsaná dynamikou modelu,
A na druhé straně, na opačném pólu spektra, máme procesy, které už jsou příliš sofistikované a které už prostě neumíme spočítat nebo neumíme parametrizovat. Takže ty parametrizace se nám pohybují v tomto prostoru, který je definován poměrně měkce a navíc nemají jednotnou definici, protože řeší různé typy procesů. Některé jsou diabatické, některé adiabatické, třeba účinky nerozlišené orografie jsou adiabatické. Některé ty procesy jsou reversibilní, některé ne. Můžeme uvést příklad, skondenzuje vodní pára v atmosféře, vytvoří se oblak. Pokud z něj nezačne pršet, může se zase vypařit. Takže z tohohle pohledu to bude reverzibilní proces, jakmile z něj začne pršet, tak už to tak nebude. A potom se řeší procesy, které svojí velikostí jsou jasně pod měřítkem výpočetní buňky, ale nebo i jiné, které probíhají v celém jejím měřítku. No, ale my potřebujeme se nějak pohnout dál, takže vlastně my si poradíme většinou pragmaticky podle případu, kterému se věnujeme. Na silně nelineární procesy většinou nasazujeme statistické metody, fázové změny vody v atmosféře řešíme komplexními algoritmy a to, na co si musíme dávat veliký pozor, je správné podchycení zpětných vazeb mezi procesy. A nesmíme zapomenout ani na numerickou analýzu, protože i tady v těchto schématech parametrizací můžeme mít nestability. Co je takovým ultimátním cílem fyziky modelu, teda my takhle říkáme vlastně v hantýrce, v žargonu, tak je to, aby ta schémata, pokud jsou dobře udělaná, dobře navržená, tak aby skýtala dobré výsledky pro různá horizontální rozlišení modelu, což je důležité, aby byla pokud možno konzistentní a mohli jsme je nějakým způsobem unifikovat. Ku příkladu to znamená, že pokud použijeme nějakou zjednodušující hypotézu v termodynamice, tak aby byla použita konzistentně ve všech schématech, které v modelu jsou, a ne abychom měli různé hypotézy používané různě. Co vlastně my potřebujeme modelovat, je energetický cyklus atmosféry. Já ho tady uvádím pro zajímavost. Tady vlastně vidíme průměr planety a jednotky, které jsou zde uvedené, jsou ve vatech na metr čtvereční. Vidíme, že naprosto dominujícím procesem energeticky řečeno je záření, které přichází ze sluníčka, odráží se na horní hranici atmosféry, částečně absorbováno, dojde k zemi, tady zase odraženo. A samozřejmě s tím je potom svázané vyzařování země a samotné atmosféry v takzvaném tepelném spektru. Pak tu máme další přenosy, tohle je turbulentní přenos tepla, ale co je zajímavé i svou velikostí, a tady to vidíte, je vlastně funkce vody v atmosféře, čili vlastně to, jak se transformuje latentní teplo výparu a kondenzace. A to číslo je tady poměrně veliké a já říkám, buďme za to rádi, protože kdybych teplota na naší planetě byla definována jenom radiační bilancí, asi by se nám tu nelíbilo, měli bychom tu příliš velké teplotní výkyvy, takže ta voda nám to, ten energetický cyklus hezky zmírňuje. To, co je dále zajímavé, je vlastně transformace mezi energií potenciální a energií kinetickou. Tady vidíte, že jde poměrně o malé číslo, naštěstí zase říkám, protože kdyby se jí přeměňovalo více, tak bychom měli zase příliš silné větry. Opět se nám tady nemuselo tolik líbit. Takže tento cyklus my se snažíme nějakým způsobem namodelovat a jak jsem říkal, musíme si přitom dát pozor na
zpětné vazby. Tady já se trochu omlouvám za kvalitu toho obrázku, který jsem vlastně takhle získala z jedné publikace. V těch čtverečkách máme veličiny v atmosféře, vítr, teplota, oblačnost, vlhkost. Potom na zemském povrchu máme vlastně drsnost povrchu, máme nějakou teplotu povrchu, to, jestli je pokryt sněhem, nějakou vlhkost. A to, co je v těch kolečkách, jsou procesy, jako je v podstatě, že tady difuze, záření, kondenzace a tak podobně. No a každá šipka, která je tady namalovaná, představuje buď to vliv nebo kontrolu. Těch šipek sami vidíte, jich tady hodně. A každý, když se podaří najít, a to se podaří, uzavřený cyklus těch šipek znamená zpětnou vazbu. Ty zpětné vazby jsou dvojího typu. První z nich je záporná. Ty jsou dobré, protože znamenají, že vlastně ten účinek, který nastane, mírní příčinu. Tady na tom diagramu máme jeden příklad takové zpětné vazby, kdy vlastně tady máme sluníčko, svítí, ohřeje teplotu povrchu, posílí se tím pádem výpar z povrchu, zvedne se atmosférická vlhkost, dojde ke kondenzaci, ke tvorbě oblačnosti, která zastíní slunko a tím se to zmírní. Takže tohle je fajn. Pak jsou ty druhé vazby, které už nejsou nebezpečnější, protože to znamená, že účinek zesiluje příčinu a tyhle vazby vlastně vedou k nějaké nestabilitě chování toho modelu, pokud nejsou dobře postihnuty. Tady zase máme jeden příklad, kdy vlastně dobře nasněží nám. Když nasněží, tak se zvedne albedo povrchu a tím pádem vlastně se nám neohřeje, ovlivní to radiaci a ovlivní to teplotu na zemi, která bude samozřejmě chladnější. Tím pádem zase se zmenší turbulentní přenos tepla do atmosféry, atmosféra se ochladí a další srážky nastanou spíše ve formě sněhu. Takže tady máme zesílení. Jenom pro zajímavost, pokud by byla planeta celá pokryta sněhem nebo ledem, tak už nikdy neroztaje, ale to snad nenastane. Teď jsme zase v jiné éře. Takže ten první zákon, ty zelený, to je dobrý, to červený, s tím se potýkáme. No a vy se mě můžete zeptat, já se jenom krátce vrátím ještě na ten předchozí slide, protože tady máme všechno tohleto, tu změť, a tady to musí navazovat na adiabatické procesy, což je ta dynamika. Teďka se zeptáme, jak to teda děláme, protože musíme vlastně zajistit nějak interface s tím dynamickým jádrem, pokud každý ten proces nám dá vlastně nějaký vývoj teploty, vlhkosti, větru, tak co s tím. V podstatě nejlepší cesta, jak tuhle prognostickou informaci s parametrizací přenést, je formulace pomocí toku. Z toho důvodu, vlastně, že výpočetní buňky vypadají, jak vypadají v našich měřítkách, tak uvažujeme v té fyzice výměnu pouze ve vertikále. Je to proto, že typické rozlišení modelu v horizontále je v řádu kilometrů, zatímco ve vertikále jsou to mnohem tenčí vrstvy, desítek, možná stovka metrů. Takže během jednoho časového kroku samozřejmě uvažujeme výměnu pouze po vertikále a my tady využijeme teorem Greena-Ostrogradského s tím, že vlastně, jak tu máme znova ten obrázek střídavé sítě modelu ve vertikále, tak tendence veličiny uprostřed vrstvy bude daná divergencí toku na rozhraních.
Tím pádem máme zaručeno i to, že tam nedostaneme žádné falešné zdrojové členy nebo propady. A to, co je taky dobré, že vlastně v rámci toho kroku fyziky, kdy se volají jednotlivá ta schémata, tak máme určitou nezávislost nebo nějakou malou volnost na uspořádání toho volání. Protože každé schéma dá ve finále, vypočte takhle tok, tohle je obecně teda tok nějaké veličiny psí. A tady potom můžeme z těch toků podle vlastně teorému Greena-Ostrogradského vypočítat tendenci. No ale, jak jsem zmínila, ta fyzika vlastně poskytuje problémy typu nestabilit. Tadyhle je ukázka typické rovnice difuze, to je jeden z archetypů. A vlastně, když budeme numericky analyzovat tuto rovnici, děláme jí analýzu, tak zjistíme, že schéma, které bylo úspěšné v dynamice, to leapfrog schéma je tady nestabilní. A výsledek nám řekne, že cesta, která je vhodná, je zavést nějakou míru implicitního řešení. Ta míra je daná parametrem beta, který je 0 pro explicitní řešení a 1 pro implicitní. Při manipulaci s tou rovnicí se dá ukázat, že problém vlastně stability této rovnice je ekvivalentní řešení stability nějakého relaxačního schématu. Tady máme, vlastně zavedeme si jakýsi rovnovážný stav veličiny psí v daném časovém kroce, který je výslednicí vlastně působení silových účinků v tomto kroce. No a tady dostaneme potom koeficient, kde nám figuruje zmíněný vlastně parametr beta, který můžeme tedy volit podle toho, jak silně implicitní to schéma budeme chtít. A vlastně takhle, když to zapíšeme, tak dostaneme jakoby explicitní schéma s nějakým koeficientem relaxace a ten koeficient bude omezený a tím se nám vlastně zaručí stabilita toho schématu. Pokud se nám ve schématech fyziky podaří izolovat takovéto relaxační procesy, tak tento postup se dá využít, je to postup obecný. Dalším takovým archetypem rovnic, které používáme, je advekční problém. Tady si ho ilustrujeme na advekci v bouřkovém oblaku, kdy v tom bouřkovém oblaku předpokládáme, že tady nastal teda nějaký tok hmoty. I vlastně podle toho se pojmenovávají základní schémata řešení atmosférické konvekce jako schémata toho hmotnostního toku. A když se vlastně zapíšeme vývoj veličiny psí v tom konvektivním oblaku, tak dostaneme tento advekční člen. Tady to MC znamená ten mass flux z angličtiny, písmenko C znamená cloud, takže to, co je označené C-čkem, je v oblaku. A to, co není advehováno, tak jak je to tady naznačeno šipičkami, tak může být tohle detrainment, čili vypuzeno ven z toho oblaku, nebo naopak vtaženo entrainment dovnitř. Problém se týká toho členu, který je tady zakroužkován červeně, je to advekční člen a ten, když zase se nebude dobře diskretizovat, tak to může vést k nestabilitám. Takže tady to řešení vede na solver s nějakou třídiagonální maticí a tam dosáhneme stability v případě, kdy ta matice bude mít dominantní diagonálu. A další typ vlastně nestabilit ošetříme implicitně. Takže zase tady je takový návod, který sice vznikl při odvození parametrizací konvekce, ale dá se použít i v jiných schématech, kde se nám objeví tenhle advekční typ rovnic.
No a máme tady jeden příklad řešení, když se týká problému sedimentace srážek. To je zase to, že musíme řešit, že když prší, tak ty srážky nějak teda padají k zemi a musíme tam nasadit nějaké advekční schéma s nějakou pádovou rychlostí. To se typicky může řešit zase lagrangeovským přístupem, kdy teda zvolíme nejlépe nějakou fixní rychlost, která se odvozuje z pozorování srážek a tahle forma lagrangeovská umožní použít delší časové kroky. My jsme, zase uvedu jeden příklad teda z Aladina, my jsme navrhli řešit to statisticky s tím, že vypočítáváme tři hlavní pravděpodobnosti pro uvažovanou vrstvu, že buď to srážky se v ní vyskytují, to kolik jich je, pravděpodobnost, že srážky spadnou do uvažované vrstvy ze zhora, anebo že tam vzniknou, buď to teda koalescencí oblačných částic, nebo zaniknou formou výparu v dané vrstvě. Výhodou toho procesu, tak tohodle přístupu je to, že můžeme tu mikrofyzikální parametrizaci řešit v jednom vertikálním cyklu, ten výpočet je potom i vlastně pořád stabilní. A tady ta zmínka zase možná divná, ale vlastně tohle nám ušetří hodně psaní kódu nebo ušetří nám to komplikovaný kód. Je to teda tudíž o tom, co jsem zmiňovala na začátku, že v jednoduchosti je krása a tohle vede rychle k výsledku. V případě té statistické sedimentace navíc uvažujeme pádovou rychlost srážek, která je proměnlivá a závisí na vlastně intenzitě srážek. No a to už jsme se dostali na konec parametrizací. Ta schémata jsou komplexní a bývá bohužel často praxe, že nebývají podrobena numerické analýze, byť by měla. Problémy nebo projevy nestabilit, které mohou existovat, mají široké spektrum, je to buď to přímo i vlastně exploze modelu, nebo vlastně řešení modelu může vykazovat jiné patologie z důvodu špatně podchycených zpětných vazeb, může tam nastat oscilace, fibrilace, podobné věci. Ale zase na druhou stranu máme nějaká obecná řešení, které jsme si tady uvedli ukázkově, máme ty zavedené prototypy a s tím můžeme vlastně si poradit a ty nestability odstranit. No a konečně další část se týká přípravy počáteční podmínky pro integraci modelu, kdy my potřebujeme analyzovat stav atmosféry z pozorování, která jsou nám dostupná. Já to schválně tady zmiňuji, že dostupná, protože sice měří se pořád, ale neměří se vždycky všechno stejně v tu samou dobu. Co potřebujeme? My potřebujeme vlastně získat aktuální stav těch základních proměnných atmosféry ve všech uzlových bodech, to jest větru, tlaku, teploty a vlhkosti, minimálně tohleto. A k tomu budeme vlastně potřebovat pozorování, která jsou buď to pravidelná ze sítě meteorologických stanic, anebo nepravidelná, kde využíváme například měření z komerčních letadel. Pak ta pozorování dělíme na konvenční, což jsou přímá měření těch veličin, které potřebujeme, nebo nekonvenční, typicky ze satelitu, kdy vlastně získáváme jasové teploty, vyzařování systému země atmosféra, nebo další exotičtější měření z letadel vlastně ze systému Enhanced Surveillance radaru MODE-S. Kromě těch pozorování je dobře doplnit informace ještě o nějaký první odhad, k čemuž slouží předchozí krátká integrace modelu a nějakou teorii, a tady využíváme teorii optimálního odhadu s předpoklady, že nic není perfektní. A krom toho máme další ingredience.
víme, že atmosféra je v těch dvou velkých rovnováhách, hydrostatických a geostrofické, ke kterým tedy vždy směřuje, takže musíme dbát zase na rovnováhu mezi hmotou a prouděním. No a pak potřebujeme nějakou funkci, která nám propojí pozorování a analyzované proměnné, která se v angličtině označuje jako observation operator, tady je to teda datový operátor česky a znamená to buď to prosté interpolace do bodu měření. V případě satelitu je to složitější, protože tady potřebujeme vlastně použít rovnici radiačního přenosu, abychom přepočetli ty jasové teploty na profily teploty v atmosféře. No a ten optimální odhad v meteorologii vlastně s tím používá nějaké tedy předpoklady, že obě ty informace, ta měření i ta krátká, ten první odhad je zatížen chybou, ale je tam zase docela silný předpoklad, že se nejedná o chybu soustavnou a že chyby nejsou korelované. Výsledkem té teorie je, že dostaneme jako analýzu vlastně nejlepší nebo odhad, který má nejmenší chybu a který sám nemá soustavnou chybu. No a vlastně, když si to převedeme už trošku do takové matematické formulky, tak my vlastně tu analýzu hledáme jako minimum účelové funkce, která vlastně uvádí tu vzdálenost jednak od prvního odhadu, to je tady označeno jako XB, background, a od pozorování, kdy každá z těch informací je tedy vážena svojí přesností nebo tedy chybou. To jsou tady ty matice. No, jaká je vlastně dimenze té úlohy pro praktickou implementaci, tak ta úloha je opravdu velká. Máme vlastně stavový vektor, ten X je vlastně počet všech uzlových bodů v naší početní oblasti, krát počet těch analyzovaných prvků, takže se dostáváme do dimenzí 10 na 7, 10 na 8. Pozorování je méně, ale v poslední dobou díky satelitním pozorováním jejich počet roste. K tomu, aby jsme se právě popasovali s těmi satelitními měřeními, tak se začaly rozvíjet variační metody analýzy od poloviny 80. let zhruba. A abychom našli minimum té účelové funkce, tak potřebujeme spočítat její gradient, který vlastně se rovná v tom maticovém zápisu tomuto. A tady si můžeme všimnout jedné věci. My ten gradient počítáme nejdřív v tom prostoru pozorování, ale my potřebujeme vlastně tu hodnotu gradientu získat zase zpátky, abychom v modelovém prostoru, abychom to mohli porovnat s tím druhým členem. A na to nám slouží tehle ten operátor označený HT, je to sdružený datový operátor, neboli adjoint, je to vlastně zjednodušeně transponovaná matice, která nám zase zobrazí gradient z toho prostoru pozorování do prostoru stavového vektoru. No, potom pro tu praktickou implementaci tohle je všechno hezké, ale my musíme nějakým způsobem určit ty dvě matice. U matice R to vypadá jednodušeji, tam známe nějakou přesnost těch přístrojů, kterými měříme, ale my do něj musíme zahrnout i vlastně chyby nebo nedokonalosti toho datového operátoru H, reprezentativnost pozorování, která závisí na rozlišení. Můžeme si představit, že pokud budeme mít model s krokem sítě 30 km, tak asi nebude možné tam zahrnout pozorování z nějakých hlubších horských údolí nebo tak podobně. A vlastně v téhle matici zanedbáváme korelace chyb, protože je to velice obtížné je tam nějak zahrnout, což vede k tomu, že blízká sobě pozorování ze stejných přístrojů eliminujeme nebo ředíme je. Daleko těžší problém představuje odhad teda chyby
modelů. Historicky se vyšlo z velmi silných zjednodušících hypotéz, že ta matice je izotropní a homogenní, i když přirozeně víme, že závisí na konkrétní situaci. Že dneska to, aby se dosáhlo vlastně získání chyb, které odpovídá situaci, tak se používají kombinované metody, které zahrnují časovou dimenzi, čili tu variační úlohu rozšiřujeme na 4D, plus zahrnujeme nejistoty situace pomocí více realizací integrací z počátečních podmínky, kterou můžeme perturbovat. V praxi potom dochází k tomu, že vlastně ten první odhad modelu opravujeme o informaci z pozorování pomocí tzv. Přírůstků nebo tedy inkrementů analýzy a hovoříme tak o asimilaci pozorování do předpovědního modelu. Tady je schematický náčrtek obou těch metod 3D VAR a 4D VAR, kdy v případě teda té třídimenzionální metody uvažujeme vlastně analýzu tady v čase T0 a pozorování v nějakém relativně krátkém okénku kolem času analýzy. Máme tady vlastně ten první odhad, který je dán předchozí předpovědí modelu a ten nám dá vlastně další člen, ke kterému se musíme přiblížit. V případě 4D asimilace my prodloužíme vlastně ten čas toho T0 na nějaké okno, které má typicky délku 6 hodin. A tu minimalizaci, hledání minima, provádíme podél toho okna. Znamená to, že výsledkem vlastně není jenom jeden časový okamžik, ale hodnoty podél vlastně celé té trajektorie v tom asimilačním oknu. Samozřejmě, že tady, co nás čeká, je porovnání té trajektorie s pozorováními podél trajektorie a teďka zase tady nastane problém, jak tu informaci, ten rozdíl mezi pozorováními a modelem dostat zpátky do času analýzy. Pokud teda chceme realizovat tuhle metodu, tak musíme vyvinout k tomu přímému modelu, který posunuje stav z času TI na nějaký budoucí předpovídaný, tak potřebujeme napsat ještě linearizovaný model nebo tangent linear, který bude vlastně dopředu posouvat inkrementy, analýzy, které sebou získávat. A k němu potřebujeme sdružený operátor, takže sdružený model neboli adjoint, který potom se nám bude starat o přenos gradientu z těch budoucích časů zase zpátky. Je to tedy velice komplikovaná věc, protože ty dva modely se musí vyvinout, musí fungovat. A samozřejmě výpočetně je to velice náročné. No a jaká vlastně pozorování nám vstupují do systému? Jednak jsou to pozorování z přízemních stanic, pozorování potom distanční z radarů, které máme na Zemi, buď to teda jsou to ty klasické srážkoměrné radary, nebo radary, které měří rychlosti větru, takzvané wind profilery. Vypouštíme sondy, abychom získali informaci o vertikálním profilu atmosféry. Samozřejmě, že pokud plují komerční lodě nebo další, tak jsme vděční za pozorování i na moři z těchto lodí, pozorování z letadel, které už jsem tady zmínila, a samozřejmě satelity, které jsou buď to geostacionární, nebo potom jsou to satelity s polární dráhou letu, které přelétávají vždy nad určitým územím. No a co vlastně využíváme dneska taky, jsou informace z geodetických systémů, které nám pomáhají analyzovat vlhkost atmosféry. Takže to je takový hrubý obrázek, co všechno se používá. Ale musíme mít na paměti, že ty různé typy dat mají různé prostorové a časové pokrytí. Tady je ukázka leteckých pozorování MOUT-S, která získáváme od řízení letového provozu České republiky a které nám pomáhají získávat
údaje o teplotě a větru. A tady je zase vlastně přelet polárního satelitu s mikrovlnným přístrojem, ze kterého získáváme teplotu. A to je z organizace EUMETSAT, jimž jsme členy. Takže vidíte, že pro každý vlastně termín té analýzy počítané budeme mít různý počet vstupních údajů. To je prostě tak. A budeme vděční za všechno, co je kvalitní. A závěrem tedy k té analýze, my jsme viděli, že my tu máme jenom jednu rovnici, tak jako na rozdíl té dynamiky dobře, ale vlastně to, co je obtížné, je namodelovat hlavně tu matici B, abychom získali její verzi pro danou situaci. Obtížné je uvažovat korelace chyb pozorování. A to zmíněné pokrytí není konstantní a pokud budeme mít nedostatek pozorování, tak budeme mít vlastně vyšší nejistotu v předpovědi. Tady už se vlastně můžeme opřít i o ten výrok Lorence, že motýlí křídla, jejich vlastně záchvěvy někde v Brazílii nám můžou způsobit tornádo někde jinde na světě. A vlastně skončit tím, že ano, máme chaotický systém a tady pozor, ale on se jedná vlastně o deterministický chaos v tom smyslu, že kdybychom znali skutečně perfektně stav atmosféry, tak bychom ji dovedli předpovědět a my ho neznáme a to, co je pravda, je, že malý rozdíl v té počáteční podmínce spolu teda s tím, že model není dokonalý, může vést, ale nemusí k velkým rozdílům v řešení. A odpověď na tenhle problém je, že konstruujeme takzvané ansámblové předpovědi, to znamená, že realizujeme více běhů modelu. Tady je malinká ukázka produktu. Už budu končit. Asi už přeháníme. Takže tady nahoře je vlastně několik předpovědí jednoho parametru z perturbované analýzy, kde se nám zbíhá hodně řešení, máme zónu nejvyšší pravděpodobnosti a tady napravo máme vlastně ansámblový meteogram z Aladina, který je složen z po sobě jdoucích předpovědí pro různé prvky. No a poslední, to už skoro nestíhám, je operativa. My vlastně potřebujeme pro provoz našeho modelu potřebujeme data ze střední Evropy a okolí. A nejenom ta data, potřebujeme i globální model, abychom zajistili boční okrajovou podmínku, případně i tu analýzu z globálního modelu pro vlny, které jsou natolik dlouhé, že by se nám nedařilo je korektně analyzovat v naší výpočetní oblasti. Ta vypadá takto. Takže je to v podstatě oblast dlouhá asi 2500 × 2000 km. No a jak vypadá to uspořádání, tak to, co je důležité, je asimilační cyklus, který by nám měl zajistit vždycky nejlepší první odhad. A jeho známkou je to, že se u něj čeká co nejdéle na dostupná možná pozorování. Ono se to může zdát dneska v době technologií zvláštní, proč nemáme ta pozorování hned, ale ono i to měření atmosféry nějakou dobu trvá. No a na rozdíl od asimilačního cyklu musíme produkovat předpověď, kde se nemůžeme dovolit čekat příliš dlouho na ta pozorování, takže čekání se uzavře, to je ten short cutoff, typicky nějaké ty 2 hodiny po termínu analýzy, udělá se analýza a z ní se počítá produkční předpověď například na 3 dny. Ale tyto produkční předpovědi neslouží potom dál jako první odhad. No a jenom potom k závěru, současné rozlišení našeho modelu 23 km, máme 87 hladin, takže asi zhruba 80 milionů uzlových bodů, to je dobrá dimenze. Potřebujeme pro hlavní předpověď na 3 dny uskutečnit tolika časových kroků, jejichž délka je 90 sekund, protože využíváme to 2hladinové časové schéma.
a potřebujeme v každém bodě a v každém kroku učinit tolikhle početních operací. S tím, že musí být předpověď hotová zavčasu, aby ji mohli prognostici co nejrychleji používat a další uživatelé, takže musíme být hotovi zhruba se samotnou integrací do 3/4 hodiny, s tím, že vlastně do 1 hodiny po příjmu dat musíme odeslat i poslední produkt. No a k tomu potřebujeme velice výkonný počítač, kde ale nerozhoduje jenom teoretický špičkový výkon, ale udržený výkon vlastně na tom modelu. Dnešní naše vybavení je vlastně klastr, který má 640 procesorů a dohromady přes 7000 výpočetních jader. Je vybaven velmi rychlým úložištěm, aby jsme mohli rychle zapisovat výsledky, rychle číst. No a vlastně ty modelové předpovědi dneska jsou využity v řadě domén. Jedná se teda o podklady pro vydávání výstrah a nejenom pro ty běžné výstrahy, ale i pro podmínky vzniku smogových situací, jejich trvání v energetice, dopravě, zemědělství, vůbec vlastně tam, kde lidská činnost souvisí s počasím, že ČHMU je součástí kritické infrastruktury státu. No a úplně poslední je verifikace modelu, která je klíčová. My musíme sledovat kvalitu modelu a porovnávat s pozorováním, kdy děláme tedy statistiky proti jak přízemním, tak výškovým pozorováním. Klasické jsou vlastně výpočty soustavné chyby, náhodné chyby, střední kvadratické chyby. A to jsou bodová porovnání, potom pro třeba pole, kde jsou velké rozdíly na malém vlastně území, jako jsou srážky nebo oblačnost, tak tady musíme využít nějaké sofistikovanější prostorové metody, které nám řeknou více o chování modelu. No a tady je ukázka skóre. Teďka, když jsme zvyšovali rozlišení modelu, tak vlastně je to redukce soustavné chyby, to je ta červená křivka teploty a redukce třeba náhodné chyby ve větru, jako ukázky. No a závěrem, jaká jsou tedy specifika? Modelování atmosféry. Atmosféra je rozsáhlá a obtížně měřitelná. A to, co je potřeba si uvědomit, že každá meteorologická situace je unikátní. Systém máme otevřený, můžeme modelovat víc a víc věcí a zahrnout víc a víc věcí podle toho, jak nám to dovolí naše znalosti a výpočetní technika. My budeme vždy kompromis mezi rychlostí zpracování, spolehlivostí výpočtu toho, co se stihne. Viděli jste, že máme úzkou vazbu mezi pozorováními a modelem, využíváme obě informace. A musíme se poprat s velikým rozsahem měřítek atmosférické cirkulace. A to, co je vlastně důležitá věc, kterou bych tady chtěla zdůraznit na závěr, že ty systémy jsou dneska komplexní. Já jsem říkala o krátkosti programu, když vám řeknu, že systém Aladdin má více jak 2 miliony řádků zdrojového kódu, tak to už tak nevypadá. A samozřejmě, že to není záležitost 5 lidí, který tohle vyvinou. Takže my jsme nuceni vlastně spolupracovat mezinárodně, bychom takhle komplexní systémy dali dohromady. Takže ku příkladu konsorcium států, které vyvíjí Aladdin, tak je nás 16 a přidává se k nám dalších 10 zemí, hlavně ze severní Evropy. Takže to je všechno, já vám moc děkuju za pozornost. Omlouvám se za přetažení času. Tak to. To jsou pořadí podle počtu lajků. Tak pozor, protože do víkendu Aladdin je ještě příliš krátký, jenom 3 dny. Ale můžeme, když potřebujeme předpověď na takhle další, už potřebujeme globální model. Takže podle
modelu Evropského centra, za který já nemůžu, tak by měl být hezky. Tak, Fortran. Pořád Fortran. Ale to nejenom v ČHMU, to je... A, no tak já se dívám zásadně na Aladin, že? No to je otázka toto. No tak jich je víc, těch, teďka se s tím roztrhl Pytel, jako s těmi aplikacemi pro mobilní telefony, takže samozřejmě první, co tady byla, byla ta norská aplikace, ta nám teda dala, protože tím, že byli první, tak se stali strašně populární. Windy je taky dobře udělaná, vizualizace, protože to je profesionálně udělaný. A vlastně my jsme začali spolupracovat se společností Androworks v minulosti, která vytvořila aplikaci Aladin, která byla i oceněna v nějaké soutěži. No a v nedávné době se vlastně udělala oficiální aplikace ČHMU, kde teda není jenom model, ale jsou tam i další vlastně informace o výstrahách a podobně. Takže těch aplikací je dneska hodně. Přesnější. No, tak to je otázka, protože samozřejmě, že my potřebujeme zvyšovat rozlišení modelu, to něco stojí, jenom pro představu, když zvedneme rozlišení na dvojnásobek v horizontále, tak dostaneme čtyřikrát víc uzlových bodů, takže máme hnedky faktor 4 na ten výpočet, musíme zkrátit poměrně časový krok, faktor 8. A upřímně dneska jako ta meteorologická úloha, která má svoje specifika i pro realizaci na počítačích, tak se dostáváme do problému, že už ty technologie se nám nezrychlují takovým tempem, jako to bylo v minulosti. Dneska hlavně ty teoretické vlastně výkony špičkové se dosahují přidáním nějakých těch grafických karet, těch grafických výpočetních jednotek, označovaných jako GPU. Ty ale pro nás nejsou zrovna dobrým řešením, respektive my bychom, abychom je využili, museli bychom přepsat více jak 90% našeho kódu do nějakého jiného specifického jazyka. Plus je tam nebezpečí, že tam není ustaven ještě standard. Takže bychom se ocitli vlastně v rukách jakoby jednoho výrobce, což by pak pro nás bylo finančně poměrně nevýhodné. Takže tady existuje teď ten limitující faktor je na té síle těch počítačů spíš než jinde, abych pravdu řekla. A faktorem jsou dostupná pozorování. Tam, pokud se dostaneme jako do stavu, kdy... Já nejsem klimatolog. Asi tak. No, došlo, samozřejmě. Jako došlo k různým. Já si pamatuju jako opravdu věci, které se nepovedly, ale i celoevropsky a mělo to docela konsekvence. Jeden případ byla zimní vánoční bouře v roce 1999. Byla to taková ta explozivně se prohlubující tlaková níže, která se přeřítila z oceánu, prosvištěla Francií, Německem, až k nám, teda naštěstí u nás ty důsledky nebyly takové. Ale ve Francii tam zahynulo asi 50 lidí, v Německu taky. A tam přestože teda francouzští meteorologové vydali výstrahu na silný vítr 130 km za hodinu, tak na Orly naměřili 167 a už jim to bylo vyčítáno, že to netrefili. V Německu se to nepovedlo vůbec, takže tam byli kolegové vláčeni tiskem
ve stylu, že 3000 zaměstnanců Deutsche Wetterdienstu prospalo bouři. Tohle jsou velmi nepříjemné situace a nikomu bych to nepřála. Protože samozřejmě, že chyby v předpovědích existují, budou existovat, nejsou to dokonalé systémy. Teď zase, co máme, je jako problém právě s těmi mobilními aplikacemi, že lidi těm technologiím už natolik věří, že si myslí, že to bude pravda. Potom dostáváme někdy i rozzuřené e-maily, že to zase někde v horní dolní nevyšlo a musíme vysvětlovat, opravdu to je nad naše možnosti. A co je moje teda noční můra je, když lidi začnou porovnávat ty piktogramy, že místo, aby jsme se dívali potom na kvalitu modelu pomocí těch verifikačních skóre, jak začnou porovnávat, jak kdo udělá hezké piktogramy. No, tak to je zajímavá otázka, protože jsou teda borci, co se do toho pouštějí a pro mě je to teda veliká exotika, samozřejmě tam jsou jiné parametry, rotace těch planet a složení tamní atmosféry a podobně, takže no nevím, tak já to nedělám, já stojím na zemi. No, zase takhle, nedá se to úplně přesně říct, protože předpověď počasí je problémem počáteční podmínky. To je jako něco jiného, než se pokoušet třeba o scénáře předpovědi klimatu. Nicméně můžeme si říct ano, jestli pozorujeme, vlastně, nebo ono by ten dotaz by neměl být říkán předpověď, ale spíš to, co už se napozorovalo, čili skutečnost. Protože předpověď je předpověď a pozorovaná skutečnost nám říká, jak ta atmosféra vypadá. Takže jestli už teda máme větší četnosti nějakých extrémů nebo podobně, jako z prvního pohledu to tak vypadá, ale já ty data teď v hlavě nemám, takže nechci spekulovat. Jaké jevy? No, v prvé řadě my nepředpovídáme konkrétní jevy, my nepředpovídáme konkrétně mlhu. To už je v podstatě zase nějaký další postprocesing nebo něco. Spíš by se mělo ptát, jako, jaké jsou ty zjednodušící hypotézy. To znamená, já jsem tady zmínila ty hlavní, to ta hypotéza tenké vrstvy, je to třeba to, že považujeme Zemi za kulatou, nikoliv za elipsoid a tak podobně, abych mohla pokračovat. Těch zjednodušujících hypotéz potom je i více. Třeba poslední dva dotazy. Můžeme. No, tak vzhledem k tomu, že mám to štěstí býti vedoucí oddělení, tak můj pracovní den spočívá v tom, že po otevření e-mailu se snažím přežít. Doufám, že mi nepřistane k vyplnění nová šílená Excelová tabulka. Ty se pořád mění, protože úředníci vymýšlejí nové tabulky. Takže tím začíná můj pracovní den. Pak vlastně je to taková ta běžná kontrola, jak nám vychází model v posledních dnech, musíme dávat pozor, protože, jak jsem říkala, tak každá meteorologická situace je unikátní. Takže my se díváme na mapy, porovnáváme vizuálně, dřív i než se napočítají ta skóre statistická, tak porovnáváme vizuálně například, jak jsme trefili oblačnost, jak jsme trefili srážky, jestli se nám tam nevyskytlo něco špatného a tak podobně. Potom vlastně řešíme úkoly, které máme vývojové, to znamená pracujeme například na schématu oblačnosti, které chceme vylepšit a tak dále. A děláme hodně testů, protože než připravíme novou verzi modelu do provozu, tak musíme to jednak nejdřív vyvinout, jednak potom velice otestovat na minulých situacích, na minulých sezónách a musíme se ujistit,
že ta nová verze dává lepší výsledky než ta provozní verze. Ne, nepoužívá. A asi ani nebude. Mohla by se použít třeba pro nějaký postprocesing, tam si to dovedu představit. Jo, já ještě nějaký přežiju, lepší než Excelové tabulky. No, to souvisí s tou zpětnou vazbou, že jo? Protože už vlastně by nebyl způsob, jak pomocí vlastně slunečního záření, pokud by to teda neroztálo nějakým mechanismem od spodu ze země, ten led, tak vlastně sluníčko by ho nerozpustilo už. To se všechno odrazí. No, tak Finsko, no to je zase, že jo, jako to v podstatě vede na to, abyste mohli dělat předpověď v těch mobilních aplikacích, tak potřebujete model, tečka, teď nějaký model je vybrán a teď ta aplikace je nějakým způsobem vytvořená. Může třeba i ty informace trochu zhlazovat, takže pak to vychází trochu, jakoby, rovnoměrně třeba pro předpověď pole sráže, které je typicky velmi proměnlivé a tak podobně. Ale zase Finsko, když už je tady zmíněno Finsko, tak prostředně dobou předpověď počasí globální model využívají jako my Evropské centrum prostředně dobou předpověď počasí. A co se týče lokálního modelu, tak tam oni přistupují k Aladinu, co dodat. Počasí podstatný a častý, řekněme. Tak to nevím. Jako... Tak, no, chaos. Jako jsou různé teorie, jako lidi mají, že to, za to, že je sucho, můžou větrné elektrárny a podobný, zvláštní teorie. Já doufám, že ne. Naštěstí energie atmosféry je tak velká, že i výbuchy atomových bomb, no a to už by nám bylo jedno. No tak mě baví ta pestrost, že skutečně každý den je to jinak a to je napětí, jako, že jo, vyjde to, nevyjde to. To je vlastně jako takový to zajímavý, je to strašně zajímavý. No plus teda to, co máme v meteorologii specifický, asi, že opravdu jsme odkázáni na tu spolupráci v mezinárodním měřítku, takže tam je hodně jako interakce s kolegy, že máme vlastně kamarády pomalu na celém světě, tak to je taky hezký. No, tak střechy, tak můžou se snažit, ale jako zase plocha těch střech ve srovnání s celkovou plochou povrchu země je malinká. Takže ovlivní to nějaké mikroklima, asi jo, ale globální počasí, to si nemyslím. Ale byly jiný jako nápady, jako že se posype Antarktida uhelným prachem a to už nevím. To by. No asi budu muset. Ne, teďka je to veliké téma, protože vlastně ty samé modely se používají pro vlastně modelování klimatu, tak vlastně ty techniky, které jsme my vyvinuli a vyvíjíme dál, tak slouží
i v těch klimatických modelech, takže si myslím, že se tomu nevyhneme, že teď je poptávka, že to budeme muset zase uchopit. To neumím. Ručně určitě ne. A ono takhle, no. Dala by se taková křivka vytvořit, ale ono to není úplně vypovídající, protože s tím, jak se zvyšuje ten výkon, tak my zase do toho modelu dáváme víc té teorie a teďka jak to oddělíme. To už neumím, jako to oddělit. Nebo to, že umíme zpracovat více pozorování, umíme zpracovat satelitní pozorování dneska takovým způsobem, co se neumělo dříve. Takže ono to nezávisí jenom na tom početním výkonu a já nevím, jak ty informace oddělit. No, tak zase, tohle je otázka, která závisí jako v čem, jako jestli se myslí předpověď teplot, předpověď srážek oproti globálu, jako kterému globálu. Jako my můžeme porovnat, nebo děláme to, že porovnáváme modely mezi sebou a tam samozřejmě záleží i, jak se připraví data pro tu verifikaci u teplot třeba, jestli se interpolují do toho místa měření, nebo se vezme nejbližší uzlový bod, takže ta technika tam hraje roli to, jestli se udělá korekce nad nadmořskou výšku, rozdíl mezi modelovou orografií a vlastně skutečnou výškou té stanice a tak podobně. Takže ta férová porovnání modelů se dělají, tam vlastně s tím modelem ve vysokém rozlišení dosahujeme vyšší přesnosti než globální modely, ale je to statistika, takže samozřejmě může nastat situace, kdy jedna situace, kdy budeme horší. To jako tak je. Tak jo, tak poslední dotaz. Ne, ty neuronové sítě a tu umělou inteligenci v předpovědním modelu jako takovém se nepoužívá a ani se nebude používat. Ta umělá inteligence, tyhle věci se budou používat na postprocessing výstupů. Potom. Jo, třeba v podstatě typicky, když je tam nějaký rozhodovací strom, že my předpovíme základní parametry a na základě jejich je nějaký další koncepční model nebo rozhodovací strom o tom, jestli teda dostaneme mlhu nebo nedostaneme mlhu, jestli co bude. Takže tam si dovedu představit, že ta umělá inteligence se využije. Ale v tom samotném komplexním problému integrace rovnic tam ne. Tak jo, děkuji za to. Já taky děkuju. Děkuju moc.